víš, mě kde bydlíš? Haló? Já se ti ptám, kde bydlíš. Se. Se nebojíš? Policajti by ho lidi říkali. Kdo to říká? Kluci v hospodě. Ale já nevylučuju, že někde, někdy nějaký policajti možná někoho zbijou. A já to nedělám. Slyšíš mě? My tady to prostě neděláme. Jasný? No, o tohle bydlíš, jo? Ty pracuješ jako sklenář. To se asi nezměnilo, viď?